Ahoj, já vás zdravím tady Pedro, vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft. Dneska je to díl číslo 364 a tenhle ten díl vychází výjimečně v pátek, protože jsem si říkal, že bychom neměli úplně narušit tradici a měli bychom na Vánoce vydat tady v klasickém Minecraftním Let's Play Vánoční speciál, i když v dnešním díle jsem se rozhodl, že nebudeme stavět stromek, nebudeme stavit žádný vánoční věnec, ten jsme stavili, nebo adventní věnec, ten jsme stavili v minulých sériích. Neříkám, že to do budoucna tak dělat nebudeme, ale dneska, protože mám hodně práce, tak jsem si řekl, že si dáme vánoční speciál, ve kterém budeme normálně dělat věci, které jsme dělali v normálním let's play. Řeknu to úplně jinak, budeme dělat to, co bych dělal standardně za kamerou, což znamená sehnat si nějaký dřevo, natahat si nějaký ty zvířata do té ohrady, budeme si u toho povídat, bude to takový chill díl, prostě povídat si nemusí možná trošku nazbírat dole suroviny, protože to si myslím, že by mohlo být taky zajímavý. Uvidíme, jak bude dlouhé. Já jsem původně přemýšlel nad tím, že jenom udělám takový krátký poděkování, protože mimochodem vím, že jsem o tom mluvil minule, ale dneska na ty Vánoce si myslím, že se to hodí. Chci vám moc poděkovat. Chci vám poděkovat za ohlasy, za reakce, za komentář, za lajky, za odběry, za všechno, za tu podporu. Chtěl bych i trošku shrnout tady ten rok, který byl pro mě a to nejenom na YouTube upozorňuji, poměrně složitý a těžký z mnoha různých důvodů, některý bych tady nerad zmiňoval a přijde mi, že jak to teď končí ten rok 2022, tak se to začíná vracet zpátky do nějakého takového trošku <laughs> hezčího standardu, tak doufám, že to vydrží i celý, nebo 2021, pardon, já už jsem v roce 2022, ty krásné myšlenkama, a doufám, že rok 2022 bude plný úspěchů. Uvidíme, jestli se nám v roce 2022 povede hitnout ten kýžený milion odběratelů. Vím, že o tom teď melu furt, vím, že je to pro spoustu z vás otravný, chápu to, omlouvám se tímto, ale prostě je to pro mě tak, je to tak blízko, že už člověku je fakt líto, kdyby toho nemělo dosáhnout. Na druhou stranu si vždycky říkám, ty ve Pedro, jako aby se z toho nezbláznil, no tady z toho milionu, no, furt tady omíláš, furt tady něco říkáš o odběry a tak, uh, takže... Uh, dejte vědět, jak se vám to je Dejte vědět, jaký máte Vánoce, respektive uh, jak, se, jak se, máte teď, co máte v plánu dneska, jestli budete doma, nebo jestli vyrazíte někam. Tykrát já vím, že Uh, můj, můj tchán dřív chodil uh, dávat nějaký jídlo prostě zvířatům a podobně, prostě s, se švagrou, s Aničkou a podobně, pak, že zdobili stromek dopoledne a tak, teď s dětma to máme trošku jiný, protože Uh, to nebudu zmiňovat a radši kdyby náhodou kdyby koukali a protože <laughs> ty koukají na moje videa, takže jo, chtěl jsem si jenom takhle pokecat prostě o Vánocích, do toho dělat nějaký věci za kamerou, takže doufám, že vás tenhle ten díl bude bavit, pokud jo, tak určitě můžete nasypat nějaký lajky, jak jsem říkal, pokud nemáte ještě odběr, třeba náhodou jo, tak já bych se jako nezlobil za ten odběr, kdyby náhodou jako se vám chtělo třeba, my udělat vánoční radost, dát nějaký solidní číslo odběratelů starýmu dobrýmu Pedroušovi prostě, tak klidně můžete, a když ne, tak to vůbec nevadí, užívejte si tady to video, jsem s tím úplně v pohodě a dávejte odběr jenom těm, který vás baví a ne protože vám o to řeknu, ale právě protože vás baví, takže, takže, tak. Já tady budu těžit takhle postupně nějaký ty suroviny, které se mi 100% budou hodit do budoucna, to si myslím, že je docela dobrý, to bych normálně asi v let's play úplně nedělal, uh, maximálně ty diamanty, které jsou hodně zajímavý a přemýšlím, že na ty diamanty bych možná ještě počkal, protože schánět ty diamanty není úplně jednoduchý. Respektive mám to vyzkoušený z minerů, že to není vůbec sranda, je to poměrně složitý, takže možná bych s tím trošku počkal, ideálně abychom měli nějaký fortune. Na druhou stranu my potřebujeme udělat ten enchantovací stolek, takže já stejně budu potřebovat dva diamanty na to, abych si udělal enchantovací stolek a stejně budu potřebovat, já se tady možná takhle totiž nechám, jak čím víc nad tím přemýšlím, tak si to nebudu takhle, to až budu mít fortune, tak to tady hezky v vytěžím, ale nějaký ty diamanty potřebujeme a já si myslím, kdy jindy lidi vytěží diamanty, nebo tady ten diamant, oni většinou budou po jednom, než teďkon, protože, což znamená, teďkon máme dva, protože jeden tam máme ještě v česce nahoře a my potřebujeme vlastně ještě na ty. My potřebujeme ještě vytěžit nějaký ty obsidiany, abychom to mohli vyrobit. Takže budu stoprocentně potřebovat ještě tři, tři diamanty. Což bude poměrně složitý, tady máme další, takže máme teď tři diamanty dohromady. Možná bych si mohl klidně i udělat rovnou krumpáč. Já se ještě podívám, tady někde nebyl diamant. Ty krásu, proč jsem si myslel, že je tady víc těch diamantů? A tamhle jsem někde viděl toho. Tady jsem někde viděl podle mě slima. Ještě to tady takhle trošku projdeme. Ideálně, abychom našli ty diamanty. To by se fakt jako hodilo. Tohle to zvládnout na ten vánoční díl. Ty krásno, to by bylo super. Jinak těším se, Oho, těším se na vaše komentáře, vaše poznatky, poznámky, rady, názory, nápady. Fakt si toho moc cením a jsem rád, že jsme teď v takový symbioze po dlouhé době. Takže díky, díky. Já tady sejmu tady toho borca, Trošku to tady prosvětlím zase. Půjdeme se podívat ještě tady nahoru. Uh, mám v plánu vylíst i z můj jeskyně ven dneska, protože chci, jak jsem říkal, načežit nějaký ty stromy a podobně, takže takže dneska mám v plánu podívat se i nahoru. Možná bychom mohli začít dělat i to políčko, který jsem teda plánoval do nedělního dílu. Anebo si na to prostě do neděle počkáte. Ona ta neděle bude taky takový chill. Stejně je to taková jako sváteční neděle, takže to bude taky takový čilík. A nebudu lhát. Teď je to tak, že já chci na Vánoce mít trošku víc volného času, trošku ho věnovat rodině a tyhle ty videa si chci přetáčet, nebo si přetáčím, abych, abych potom nemusel o svácích chodit do studia a natáčet. Takže snažím se vymýšlet věci, které jsou zajímavé, které nejsou jakože odfláknutý, ale které mi nezaberou za tolik času, abych prostě si to mohl připravit a abych to mohl mít připravený, aby vyšlo video a aby bylo, ou oh, kámo, máme to hotový dva diamanty, to si děláš stranu, tak pojď. Takže, takže to je takový princip, nad kterým jako nebo jak to teď mám hozený, jak to mám teďko nastavený, tak doufám, že to úplně nevadí a tohle to potřebujeme. Tohle to potřebujeme dokonce tři, samozřejmě bych mohl počkat ještě uh, na ten poslední tady, na ten, na ten fortune, ale to už vezmu. Takže máme dohromady pět diamantů a nahoře máme jeden, takže máme šest diamantů a tím pádem jsme ready. Došlo nám akorát i, došla nám torčky, takže já bych se vrátil nahoru a já jsem si nevzal jídlo sebou. Takže já se vrátím nahoru, nahoru relativně rychle. Musíme získat nějaký to jídlo a já si myslím, že bychom mohli uh, jít nahoru pro nějaký dřevo a taky určitě zařídit nějaký jídlo, protože s tím jídlem na tom nejsme úplně dobře, takže by bylo možná dobrý minimálně zkusit natahat ty borce uh, do té ohrádky. Já nevím, proč mám takový pocit, že jsem někde zapomněl diamanty. Podle mě jsem někde vynechal, nebo nevím, nevím proč, ale přijde mi to nějaký podivný. Tady bych to asi možná trošku rozšířil. Když už jsme takhle v tom, tak aby to tady bylo trošku bezpečnější, tak tady udělám takovou mírnou změnu, což znamená, že to tady takhle aspoň trošku zdvojím. No, to jsem moc tomu nepomohl, ale to nevadí. Hele, dřevo tady nějaký máme. E, můžeme si tady opět z Tropical Fish, nejsou vůbec jíst ryby. Počkej, daj se no má jíst, jo. Kámo, kolik jich tam mám? Mám jich tam... O, pozor, tak ona je tma. Dobře, tak já jsem ani nechtěl kliknout na tu postel teďko. No. Ale tak to nevadí. Počkej, takhle a dáme sem jeden. Jo, jasně, nemůžeš rád, anebo je můžeš žrát úplně rovnou syrový, kámo, podle mě. No jasně. No, ty mi teda doplňujou hangru. Ty kráso. Kámo, tak to ani nechci jíst, počkej, tak to nechci. Tady máme něco lepšího. Tohle si všechno uklidíme. Uh, vezmeme si zase nějaký torče. Torčí není nikdy dost. Stejně tak, jako není nikdy dost toho, abychom měli dostatek, dostatek dřeva, protože z něj teď budeme vypalovat právě ten čarkol, který je důležitý notabene tyjo, v dnešní, nebo tady v té e, verzi Minecraftu, protože je to s tím uhlím a s tím železem trošku na štíru teď v těch nových verzích, protože ono se vyskytuje fakt výš a tím pádem, když branchmajnujete dole, tak ho nenacházíte tolik. Navíc ten branchmine dole je poměrně složitý, protože tam je právě ten deep slate, který není úplně přívětivý na to, když nemáte dobrou výbavu, takže, takže to není úplně OK. Nicméně, Máme tady diamantový krumpáč, lidi. A já si myslím, že dává smysl udělat normálně dneska enchantovací stolek. My dneska uděláme hustý, hustý věci. Já si tady udělám tři knížky, nebo respektive já potřebuji jenom jednu knížku, že jo? Na enchantovací stolek. Pojď. Jednu knihu. Potřebuju dva obsidiany, teda tři, čtyři obsidiany, což jdeme udělat teďkon, protože já si tady vezmu vodu, kterou si někde dole určitě najdeme, nebo někde, no počkej, najdeme dole, tu najdeme tady. To je úplně v klidu. Vezmeme si vodu, pěkně a půjdeme si načešit nějaký obsidian a díky tomu budeme moct, ne umřu, ne dobrý, díky tomu budeme moct udělat enchantovací stolek, což si myslím, že je teda kurně, kurně hodně zajímavý na vánoční speciál. A musím říct, že jsem sám překvapený, co vlastně dneska všechno uděláme, protože ty krása jako enchantovací stolek není špatný, ne? Tomu by jsem se mohl věnovat celý jeden díl, rovnou nahoře teda půjdeme vysázet sugarcany. farmu jako v, na Mainru určitě mám v plánu dělat, ale Kámo, já jsem to věděl. Já jsem to na věděl, že jsem mi přehlídl. A tady je jenom jeden, ten diamant. Ono pravděpodobně tady bude jenom jeden. No. Možná pod tím by mohl být, ale jinak není. Není nikde. OK, necháme ho tam. Necháme ho tam diamantit, protože zatím ho nepotřebuju. A nevím, jestli jsem ještě někde nepřišel, Jak jsem to úplně říkal, ne? Že jsem si myslel, že jsem něco přehlídl. Počkej, a tady to teda je přesně takhle, jo. Dobře, kámo, jenom to tady maličko maličko takhle ještě víc, trošku víc to zavodnit, to tak. To by mohlo stačit, dobrý, tak já bych mohl udělat i tohle. A mohl bych jít teďkon takhle, ne? Tak, a my potřebujeme čtyři obsidiany. Pokud teda ještě umím do čtyř, tak by tenhle ten měl být poslední a máme čtyři. A tím pádem můžeme udělat enchantovací stolek, ty krásou, podle mě. Což je jako hustý a vůbec jsem nečekal, že se k tomu dneska dostaneme. Nevím, co mi to napadlo, ale myslím si, že to je dobrý nápad docela. Hle, třeba se nám povede, i když máme na to nízký level. Máme level 12, to je fakt málo, ale minimálně bychom případně mohli vidět, když by někde byla možnost enchantovat si Fortune 3, protože to uvidíme i ty vyšší levly, takže na to jsem 100% zvědavý. Ty se tady ta voda mi trošku rozčiluje, ale nebudu to řešit. Počkej, co kdybych to udělal takhle? Jenom jako, hele, moment, počkej, Flint. A, pojď. Pojď to vzít. Vylez nahoru. A uděláme ještě jednu věc, jenom tak jako rychle. Moment, díky moc. Tak, tak to. Ať to tady funguje maličko jako líp. Že tady mě to strašně otravuje tohle. Jak se tady musíme dobejvat vždycky, takže já to tady trošku pořeším, jo? Hele, tady natěžíme nějaký gravel, ten se nám stejně může hodit. Budeme z toho mít nějaký flint, takže můžeme potom udělat zapalovač a podobně. Ale já to tady hlavně trošku zahradím, aby to tady nebylo takhle vošklivý a to stejný uděláme tady. To stejný uděláme tady, ty krása, to je určitě, určitě dobrý nápad, tady je to strašně otravný tohle. Tak, takhle to zahradíme tady, ať to máme trošku lepší tady teď s tou vodou, protože takhle to bylo brutálně otravný. Tady to ještě samozřejmě vylepšíme trošku, nebojte se nic, to ještě uděláme takto. Ono by to mělo přestat potom tady, ty kráso, jak to je to proteklo tady, kámo, odost. Teď by to nemělo protýct vůbec. To stejný uděláme tady. Já to tady trošku prosvětlím, ať trošku vidíte, co dělám. Tak, tak to. A teď by to mělo být ready. Což má? teď, když já všechno odkopnu. Jo, ještě tady, ještě tady mi to vadí. OK, chápu. Tak, teď už by to mělo být v pohodě. Tady to dáme takhle. A teď to můžeme podle mě počkat, ještě co je tady? Jasně, tady se mi to asi rozbilo, takhle. Dobrý, tak a teď už můžu všechno odkopnout, podle mě. A mělo by to být ready. Tak, super protože tady máme díru a tím pádem to neproteče, nádhera, tak já tady zase prosvětlím takhle trošku, tak to bude rozhodně lepší, ty se bylo to trochu otravný tady s tím, s tou vodou, já to klidně tady nechám, asi ty deep necháme to takhle být, tady to ještě trošku takhle šup, tady je to dobrý, to železo tam zatím necháme, tak jen si to OK, aspoň nám to nebude překážet tady, OK, super, jdeme si udělat ten enchantovací stolek. Tak pojď, kámo, počkej. Oh, yes, kámo. Ty krásot, pojď sem, kam jdeš? Nazdar, ukáž. Jasně, efficiency. Ok, dobře, a tady? Jasně, efficiency. Ok, dobře, no to nevadí, ale každopádně. Enchantovací stolek máme a to je podstatný, rozumíš? A pak jsou ještě jiné věci, rozumíš? A to je důležitý prostě, a to je podstatný. Tak, super. <laughs> Ty krásot, tak to mám radost Teď Počkej, tohle to si uklidíme, to ještě nebudeme potřebovat. Vezmu si tady tu sekirku, diamant si uklidím, vodu si vezmu. Tohle si všechno vemu takhle. Možná bych si mohl udělat ještě jedny vrátka, jenom tak jako... A nebo koberec nemůžeme udělat. Ale můžeme si udělat nůžky. Jak jsem tam viděl tu ovci, tak bychom ji mohli trošku jako rozčísnout. To je hrozně, hrozně inceptionné. To vypadá úplně, jak kdybych plaval po té vodě. A tady pode mnou byla jako, byla jako dno, ale já vlastně plavu nahoru. Ale vypadá to, že ty brdo, to je fakt divný tohle. Jo, jako kdybych plaval na vodě, jako na, no prostě divný to je, přišlo nám to divný, Mně to přišlo brutální, He, dokážu tady vůbec vystoupit, takhle. Jo, tak to jsem nevychytal úplně, a tady budu muset vystupovat totiž někam do kraje. Tady to není úplně OK takhle, jak jsem to vymyslel. Můžu tady vystoupit takhle, já bych chtěl tady, yes. Tak uděláme to takhle totiž, abych mohl vystoupit a, a nastoupit ze všech možných úhlů, tak to uděláme takhle. Tak super, OK, dobrý, parádička, tak jo. Mhm. Mm Dobře, dobře. Tak jo, já bych si dal možná krátkej time a natěžíme tady nějaký to dřevo, který se 100% hodí a nechci vás tím tady zdržovat, že tady budu uh, půl hodiny těžit dřevo, takže já bych chtěl minimálně rozbít tady tu dřevěnou sekirku a to si myslím, že asi zvládneme velmi rychle při time -lapsu. Tak já věřím, že tady ten strom už bude poslední, že to naše sekirka nepřežije, takže jsme tady opravdu krása, takže jsme tady vytěžili komplet celou sekirku. Viděli jste, že jsem tady dělal ještě takový drobný úpravy, teď jsem se lekl, že tady něco je, ale dobrý. E, trošku jsem si tady udělal takový prostor, což mi přijde docela dobrý. Vysázal jsem tady takovýhle provizorní farmičky, ale není to proto, že bych tady chtěl vyloženě to pěstovat, já bych fakt všechno chtěl hrnout tam dolů, ale teď mi to prostě přišlo jednodušší to kidnout takhle sem a neřešit to. A dostal jsem ještě jeden takový nápad, který si ale už nechám na příště. Ono to není nic světobornýho, ale prostě jsem si řekl, že dostanu dolů ty zvířata, že nebudu je vůbec chovat tady nahoře, že to chci všechno hrnout dolů, takže i ty zvířata chci hrnout dolů a tím pádem jsem si řekl, že je to bezvýznamný tady mít tu, hele, to, Tamhle jsou včely, ok, super. Je zbytečný tím pádem tady nahoře mít tu ohrádku na ty uh, prasata a na ty krávy a podobně, takže jsem se rozhodl, že uh, to přesuneme celý dolů, ale to budeme dělat až v příštím díle. A místo toho jsem si řekl, že by bylo docela zajímavý možná jít si ještě tamhle natěžit nějaký to jungle dřevo, abychom viděli, jak tam dole bude vypadat. A možná tam najdeme i něco dalšího, co by mohlo být jako trošku zajímavější, zajímavý, co bychom mohli použít. Prostě šel bych tady ještě proskoumat to nejbližší okolí. Vím, že tady na tom mým jakoby poloostrově, nebo co to je, takže tady máme krávy a viděl jsem tady někde i prasata, takže to by mělo být v pohodě. Já bych asi pravděpodobně ještě měl udělat jednu důležitou věc a to sice to, že si tady poznačím klasicky, jako to dělám vždycky, tak si tady poznačím nějaké jako sloup, že hej kámo tady bydlíš, protože Známe svý lidi, jo, lidi, známe svý lidi a víme, co se může Pedrovi stát, takže já si pěkně tady takhle udělám nějaký sloupeček, abych případně z dálky viděl, jako že hej, ty ty líte, bydlíš tamhle, jo, kámo, takže takhle to pěkně uděláme. Můžeme se tady rovnou i rozlínout. uděláme to pár bloků takhle vysoko. Škoda, že u sebe nemám torčky žádný. Mohl bych, nemohl bych to zařídit, to je škoda. Tak jo, a tady bydlíme někde, tamhle někde bydlíme, jasně, tamhle máme houby, OK, to se hodí. A já bych šel tamhle na to prase a zkusil bych, zkusil bych se mu nějaký ty prasat, ať máme nějaký jídlo, protože s tím máme fakt problém. Ty krása, a tady je ta brutální jeskyně, já nevím, jestli to je část naší jeskyně. Nebo, nebo nevím, co to je, ale je brutální. Každopádně teď bychom minimálně vedne Měli vidět kam jít a prostě bych tady přeplul a pokosíme tady úplně všechno, co tady najdeme, protože to nepotřebujeme nějak schraňovat. A hlavně oni se ty zvířata tak spawnou jako znova, takže by to mělo být v pohodě. A jak jsem ještě tady sekal ty stromy, tak jsem přemýšlel nad tím, jak, je vlastně, jak jsem tady ten díl pojmenoval, nebo pojmenujeme Vánoční speciál. A přitom není speciální, ne. Přitom je to normálně vlastně takový jako v podstatě obyčejný... Minecraftí díl a pak mi došlo, že právě tím je speciální. To je speciální nespeciál prostě. To je tak speciální speciál, až vůbec není speciální, takže prostě jo, je to vánoční speciál, který je tak, který je speciální tím a v tom je speciální, že vůbec není speciální. Já nevím, jestli rozumíme, ale doufám, že jo. A takhle mi to jako dává smysl, takže vánoční speciál prostě, který je speciální, že není speciální. Tak, takhle bych to jako shrnul. Pokosíme úplně všechno, co potkáme. Úplně všechno, co tady potkám, tak prostě sejmu protože potřebuji jídlo, potřebuji nějaký pořádný jídlo. A myslím si, že v příštím díle bych se trošku na to jídlo zaměřil, protože s tím máme krapět problémek. Tady bych rovnou mohl pokosit nějaký ty jungle stromy, ty krása, tady se to hodí stoprocentně. Já totiž to jungle dřevo jsem všechno použil na nějaký ty torčky a podobně, ale tohle to mi na tom strašně vadí. Strašně mi tohle to vadí, ty krása, jak musím prostě vyskočit nahoru. Já nevím, jestli jungle stromy, uh, wow, ten maličký, se dají uh, pěstovat i níž, to mi když tak poraďte, ale trošku mi vadí právě to, že pak tam nedošáhnu úplně nahoru. To mám rád právě na těch břízách, že prostě tohle to řešit jako nemusím. No. Tebe nechám žít, jsem se rozhodnul, jo, tebe nechám žít. Ale možná tě zabiju až pak, ale teď tě nechám žít. Počkej, jdem se podívat tady. OK, kámo, tam a přišli. Já už si ani nepamatuju, odkud jsme přišli. Ten kopr zas tak potřebovat nebudu. To uhlí bych si mohl možná nazbírat. Jo, wow, tak to bylo hodně uhlí, <laughs> ty kráso, jedno uhlí, prostě to si děláš strandu, wow, ale tady to vypadá taky dobře, tady to vypadá, ok, železo, to chceme, to chceme, už bychom potřebovali fakt ten fortune, ty kráso, budu muset pohrotit, budu muset pohrotit spoustu věcí, musíme v příštím díle stoprocentně udělat nějaký, tu, nějakou tu, nějaký ten příjem toho jídla, protože s tím jídlem nejsme na tom dobře, a fakt nechci pokaždý, když mám hlad, jako líst na povrch a lovit tady ty zbytky zvířat, který jsem tady nechal. Potřebuji si prostě zajistit nějaký trvalý přísun jídla a to bude pravděpodobně e, téma příštího dílu. Farmy a trvalý přísun jídla. A potom bych se chtěl trošku věnovat tomu enchantingu. Já doufám, že mi tady přibudou nějaký levly a potřebujeme prostě udělat ten fortune. To je jako věc, která je fakt jako extrémně důležitá, protože díky tomu potom můžeme nazbírat spousty materiálu, který se nám samozřejmě hodí a hlavně ho nazbíráme jako výhodně. Hej, tady to vypadá. Tamhle ten ostrůvek malinký, kámo, tak to je hustý. No, nechám to tady teď být. Jdeme se vrátit asi zpátky. A jdeme si tam opít to jídlo, jdeme se sbírat ty saplingy a tím si myslím, že to tak nějak pro dnešek možná bude skoro hotový, no. Já si tady možná ještě cestou, než dojdu zpátky, jo počkej, ne lopatou, já to chci dělat tady stejkem. Tak si tady takhle natěžíme nějakou tu travičku, ať máme ještě, ať máme nějaký sídy, na zasazení. OK, kolik máme? Šest, to je fakt super, to není moc teda. Kolik máme tady těch saplingů? Jeden jungle sapling no. Ty to je taky málo, he, druhej. A tady jsme ještě něco kosili, OK. Takže dva jungle saplingy, to není úplně moc, to si pojďme přiznat. Tohle je taky jungle, ne? Jest, tak po... není jo. Jo, to je ten přízemní takový, Jasně, OK, a slunce už zapadá, takže já si myslím, že je nejvyšší čas dámy a pánové jít zpátky. Já to tady ještě zkusím takhle rychle odkopnout, uvidíme, jestli nám to něco nedropne. Tady nám to droplo něco, ne. Takže máme dva, dva saplingy, jo. Mně přijde, že od té nové verze těch saplingů prostě padá míň. Ono samozřejmě těch saplingů je potom hodně a vždycky s ním byl takový trošku problém, že jste jich měli hrozně moc a nevěděli jste, co s nima, takže vlastně na jednu stranu je to dobře, ale na druhou stranu, když pak potřebujete rozjet takhle ty stromy a mít nějakou zásobu, tak to úplně zas tak ideální není. Já tady cestou ještě vezmu tady ty sugarcany a tě máme tam připravený, rovnou je tam vysázíme, ať to máme. Tak pojď, rovnou tam vysadím ještě ty zbylé, uh, ty zbylý sídy, který jsem tady našel, nebo ty zbylé sazeničky. No a v příštím díle se vrhneme na příjem jídla, nebo přísun jídla, protože takhle to fakt nejde, vůbec se mi to nelíbí, jak to teď máme nastavený s tím jídlem a musíme už se dole začít trošku zabydlovat. Jako je super, že jsme našli diamanty, že jsme udělali enchantovací stolek, ale to nám úplně nic jako uh, hodně, hodně hustýho nezajistí. Takže počkej, já musím jít ještě na druhou stranu někam. Já musím jít ještě tamhle, to není všechno, jasně, chápu. Chápu, dobře, dobře, tak jsme tady, kamarádi, tak jsme tady. Tady to nám ještě nevyrostlo, koukám, což teda neříkám, že to úplně vadí, ale tak bylo by to fajn, kdyby to vyrostlo. Uděláme tohle. Vysázíme tady ten zbytek, co máme, super, ok, ještě můžeme udělat tady, počkej, bomba, tak to je ideálka, to je ideálka, raz, dva, tak, teď si tady posázíme ještě tady ty zbylý sugarcany, ať tady máme prostě nějakou farmičku, takhle, super, máme jungle saplingy, máme nějaký jídlo k opečení, se kterým chvilku vydržíme, ale příští díl už to budeme muset začít fakt řešit, takže... OK, já skočím tady ještě dolů. No a samozřejmě největší úspěch dnešního dílu je tady ta věcička. Kámo, máme tady enchantovací stolek. Podíváme se, jestli nám to tady náhodou nedá fortune. Nedá. Jakože proč nám to nedá teďkon větší level? Protože tam nemáme žádnou tu knihovnu pravděpodobně, co? Hmm, no, to budeme určitě řešit v nějakých blízkých dílech, v blízké budoucnosti. Nicméně, jak jsem říkal, pro dnešní video už to bude všechno. Ten pohled tady dolů mě fakt baví, ty kráso, to mě fakt baví. Děkuji moc za zlínutí, doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak určitě dejte like, budu za to fakt moc rád. Přeju vám všem hezký Vánoce, užijte si to, hlavně v klidu, prosím vás, v klidu. Žádný stres, jo, nestresovat se prostě, no, tak prostě ty kráso, ten kapr prostě se trošku připálí, no, to se nedá nic dělat, prostě, no, salát se zapomněl prostě dochutit, prostě, jo, nedostali jste vytoužený iPhone 13 Pro, prostě pod stromeček, jo, jsou horší věci, prostě, jsou horší věci, Važte si těch detailů, těch drobných radostí, které máte přes ten den, važte si toho, že jste s rodinou, a mějte se fajn, užívejte si, uh, hoďte si nějaký klid, pokud to jde, pokud nemusíte do práce, uh, já to mám přesně taky v plánu a myslím si, že po novém roce rozjedeme tady na tom světě fakt velký bomby, nicméně v neděli další díl, příští neděli taky, no a pak už pojedeme strašný randály, takže díky za sledování, díky za všechny lajky, komentáře, odběry, nápady, názory, typy, triky, já nevím, co všechno, mějte se fajn, ještě jednu hezký svátky a vidíme se v neděli, ahoj.